Oční linky so stínem. Po nakreslení návrhu ho musíme zafixovat. Nezapomínáme na správně postavení rukou a napnutí kůže. Začínám fixovat linku s malým odstupem od vnitřního koutku. Jakmile se jehla dotkne kůže, postupujeme plynule malými kroky dopředu a dozadu. Sledujeme směr a tlak a průběžně kontrolujeme štětcem, brašem nebo vatovou tyčinkou, zda je pigment správně uložen v kůže. Po setření návrhu by měla zůstat jemně viditelná linka. To je naše vodící linka pro budoucí linku. Poté přicházíme k provedení stěnování vyplněvíčka. Během práce je důležité sledovat strukturu pixelu. Musí být jemně, rovnoměrně a esteticky čisté. Výsledek nesmí připomínat tečky jako odmuch. Po celou dobu procedury dbáme na čistotu oka i jeho okolí. Při otírání oka to děláme jemně. Neotíráme stůl hadrem, ale pracujeme s citlivým očním okolí. Při vyplňování mezirasové linie si všimněte na videu, že oko musí být zavřené a horné věčko lehce přikrývat spodní. Oko držíme pevně, taková fixace usnadňuje práci, ale netlačíme příliš silně, aby klientovi nevypadly oči z dolku. Možná jste si všimli, že jsem během procedury používala vatový tamponek. Moje klientka měla silné slezení. Aby si usnadnila práci, přikládala jsem tamponek, aby absorboval slzy. Během procedury se snažte komunikovat s klientem a vysvětlovat mu, co právě děláte. Bude se cítit klidněji a uvolněji.